Ahoj, dnes jsem si pro vás připravila cvičení, které vám zabere zhruba 45 minut. Můžete ho jet buď to v rámci Tabata protokolu, nebo každý cvik, který předvedu zhruba 20krát. Intenzitu a náročnost si zvolíte podle toho, jak sami můžete, jak se cítíte a jak vám bude příjemné. Doporučuji si připravit pár základních pomůcek. Já tu mám i pomůcku, která není úplně standardní, nicméně ta je hlavně pro ty z vás, kdo máte třeba prostor na venkovní cvičení, třeba na zahradě, kde si můžete nakreslit křídou mřížku, která později zabaví případně děti, aby se vám nenudili a abyste mohli cvičit s nimi. Mám zde penalty box, který budeme využívat jednak rozložený na zemi, jednak v tomto postavení. Jak už jsem řekla, nepotřebujete ho zcela nutně, pokud cvičíte doma, tak si zkrátka čtvereček představíte, pokud cvičíte venku, můžete si ho nakreslit. Co se týče potom toho postavení v téhle fázi, tak vám stačí nahradit obyčejným toaletním papírem, což je hit dnešní doby na cvičení, nebo hrncem, nebo jakoukoliv jinou trošičku vyšší překážkou. Pak doporučuji ručník, pokud máte k dispozici švihadlo a zároveň podložku, aby vás netlačily ruce, netlačily kolena a prostě abyste měli něco pod sebou. Jak už jsem řekla, cvičení můžete pojmout formou Tabata protokolu, který bude v našem případě ve zkrácené verzi. Pojedeme vždy jeden cvik po 4 opakování a po 20 vteřinách. Já vám dám odkaz i na hudbu, která vás může motivovat a kde vlastně budete mít tu dobu jasně určenou, abyste si nemuseli brát stopky a nemuseli sami počítat. Odkaz na hudbu najdete dole pod videem. Jak už jsem řekla, komu by nevyhovoval Tabata protokol a každý cvik po 4 opakováních a po 20 vteřinách, může si od každého cviku dát 20 opakování. Zde nejste limitováni hudbou, nejste limitováni časem, cvik si pojedete ve svém tempu a jak se vám bude chtít. Když budete potřebovat odpočinek, odpočnete, napijete a můžete si pokračovat. V rámci zahřátí doporučuji párkrát se projít po bytě, pokud nemáte byt dostatečně velký, bydlíte třeba v paneláku, můžete se projít po schodech nahoru dolů, můžete si je následně proběhnout nahoru dolů, můžete zvolit jakýkoliv způsob, který vám vyhovuje, ať už chůzi, běhání na místě, zakopávání, jacky, prostě to, co je vám příjemné a co můžete. Pokud jste limitováni koleny nebo jakýmkoliv zdravotním problémem, samozřejmě si najděte svoji variantu tak, aby vás nic nebolelo a abyste se cítili komfortně. Vždy v sérii po 2 cvicích vložíme jeden mezicvik, který trvá minutu. Ta minuta je určená především pro odpočinek, nicméně my, pokud nechceme odpočívat, nebudeme a jedeme dál. První skok přes švihadlo, máme několik variant, vyberete si, která je vám příjemná a blízká. A jdeme na to. Cviky vždycky ukážu v těžší variantě, následně v lehčí variantě. Vyberte si tu, která vám bude vyhovovat. Tak a jdeme těžší variantu. No a lehčí je jenom krok, krok, úkrok, úkrok, k sobě, vzad, vzad. Další cvik je trošku dřepovací a v těžší variantě půjdeme naskočit a dozadu, naskočit a ideálně druhou nohou vzad. Abychom je pěkně prostřídali a měli zapojení obě stejně. No a lehčí varianta, opět krok, krok, dřep, krok vzad, dřep a potom nastřídáme nohy a půjdu od druhé, to stejné. Další cvik je opět na výže a na zadeček a v těžší variantě jdeme skákat. A v lehčí variantě se postavím do mřížky a jdu do strany k sobě, do strany k sobě. A poslední cvik, který máme do první série, jsou v těžší variantě nůžky. V lehčí variantě jenom tepy. U tepu můžeme případně přidat paže.
Prvním cvikem další série je klik a seskok stranou, nebo v lehčí variantě klik a úkrok stranou. Horolezec s pauzou, anebo kolena s pauzou. Další cvik, můj oblíbený hopscotch, ukážu ve 3 variantách, od nejtěžší po nejlehčí. Další cvik je trošičku rozdílný v těžší variantě a lehčí variantě. Těžší varianta a lehčí varianta. Druhý mezicvik mezi sériemi 2 cviků je tento. Tak a začínáme se střížkou nebo s toaletním papírem. V těžší variantě a nebo v lehčí variantě a verze s toaletním papírem. Varianta s penalty boxem. A lehčí. A verze s toaletním papírem. A jdeme na bříško a záda, zde už nedělím na lehčí a těžší variantu, jedeme jenom jednu. Nejprve s penalty boxem. A verze s toaletním papírem. Verze s penalty boxem. A varianta s toaletním papírem. Dalším cvikem je můj oblíbený medvěd. Zde dbejte na mírně pokrčené lokty, pevný bříško záda a záda hlavně neprohýbejte. První varianta cviku, další 20 vteřin, druhá varianta cviku. Dalším cvikem je někým oblíbený, někým zapracovaný plank. V lehké variantě jenom klasicky na koleno, pevný bříško záda, neprohýbám bedra. No a potom v těžší variantě, pokud byste chtěli střídat 20 vteřinovky, tak si opřu špičky o zem a jenom lehce zvednu kolena. Nebudu je dopínat, abych nešla do střechy, necháme hezky povolená, ať mi pracuje bříško a záda. A když jsme u planku, tak u něj i zůstaneme v lehčí variantě. A v těžší. A nezapomeneme ani na druhou stranu. Lehká varianta. A těžší varianta.
Další cvik máme opět ve dvou variantách. První z nich je pro ty, kteří můžou zapojovat přímý břišní sval, další pro ty, co ho zapojovat nemůžou, například z důvodu diastázy. Ten základní, který je vhodný pro všechny, je takový, že si podložím hlavu dlaněmi, lehce zvednu od podložky, mezi bradohrudníkem udržím místo na pěst a jenom lehce zatlačím hlavu do dlaní a dlaně proti hlavě. U toho tlaku ještě zároveň zapojím malinko bříško záda, ať má ten cvik správný efekt. No a varianta pro ty, co můžou zapojovat přímý břišní sval, ty tam ten tlak nechají, ale zároveň se lehce nadzvednou a když povolí tlak, tak se položí zpátky k zemi. Dnešní cvičku máme zdárně za sebou, jen se nezapomeňte důkladně protáhnout. To protažení by mělo trvat aspoň 5 minut. Tak ahoj!